Kamenná rozhledna Sněžník slaví 150. narozeniny. Město Jílové, na jehož katastru se nachází, pojalo oslavy velkoryse. Na mnoha místech, tedy přímo tady na Sněžníku, ale i v Zámeckém parku to dnes žije. A co mě teda hodně zaujalo, je tady ten stánek. Je to spolek z Německa, který tady prodává koláče. Was machen Sie hier? Heute. Ja, wir sind die Partner der Veranstaltung heute, der Heimatverein von Rosenthal-Bielertal. Und wir haben Kuchen im Angebot. Alles Hausbackenkuchen, hier kommt der Kirschkuchen, Schokoladenkuchen. So viele Sorten kann ich gar nicht alle aufzählen. Und wir verkaufen das hier. Sie können Kronen bezahlen, Sie können Euro bezahlen, 1 Euro oder 30 Kronen. Wir sind gerne dabei und freuen uns über die Einladung von tschechischer Seite. Und wir haben heute Nachmittag noch Basteln. Und schminken, Gesichter malen für Kinder. A takže já bych to jenom tak trošku přeložil, že jsou rádi, že přijali pozvání, že prodávají tady koláče za 1 euro i s kafem a že odpoledne tady budou dokonce zpívat a budou tady malovat dětem na obličej. Und wer ist das? Das ist unser Maskottchen, der Robi, abgekürzt Rosenthal Bielertal. Und das ist ein Wanderrucksack. Der steht auch bei uns zu Hause in Rosenthal auf dem Dorfplatz als Holzfigur. Und heute läuft er hier mit. Takže to je jejich maskot, je to v podstatě takový převlečený ruksák a dneska se tady prezentuje. Takže já se posilním a až se posilním, tak jdu nahoru na rozhodní. Cestou na rozhlednu jsem potkal autorku téhle publikace. O čem to je? Dobrý den, tahle ta publikace je dárkem rozhledně k jejím 150. narozeninám a také lidem, kteří žijí pod rozhlednou, ať už v obci Sněžník, anebo ve městě Jílové, anebo kdekoliv jinde. Takže tahle ta publikace je především o historii, ale samozřejmě se na závěr nelze nezmínit i o současnosti Sněžníku. Jasně, já ji takhle ukážu na kameru, tu publikaci. My si počkáme na křest, bude tady kulturní vystoupení a se pak budu dívat na hudu. Dobře, jste tu, vítám. Děkuji. Děčínský Sněžník leží v nadmořské výšce 723 metrů. Rozhledna pak měří 33 metrů a pokud se chcete podívat z vrcholu dolů, musíte zdolat 173 schodů. Ovšem ten pohled stojí za to. Z vrcholu rozhledny máte jak na dlani České středohoří, Krušné i Lužické hory, Ještěd, Hříb i Krkonoše. A součástí oslavy 150 let Sněžníku je i recesistický pochod na Sněžník. O počtu účastníků jeden tady. Jak vás to napadlo vůbec? No, my jsme si řekli, že bychom měli udělat něco na počest našeho českého genia Járy Cibrmana, tak jsme napsali panu Svěrákovi, jestli by s tím souhlasil, na počest hry Dobytí severního polu Čechem Karlem Němcem. Jsme si řekli, že bychom to taky nějak měli oslavit a vlastně tady jsme se domluvili, že se přelíkneme do retro nějakých kostýmů a půjdeme odsaď asi těch 3,5 km na Sněžník. Počkejte, půjdeme odsaď, vy říkáte, mluvíte furt v množném čísle, jste sám na ten závod. Ano, to je druhá věc. Loni jsem šel sám, nicméně letos se ke mně na křižovatce připojí Franta a půjdeme dva. Tak já půjdu kousek s váma, pak se budu podívat na cyklistický závod, tak jdeme, dobře. Pojďte. Součástí oslav 150 let Sněžníku je i cykloputování. Já už se ptám na trasu, tak kudy se jede? Takže cesta je plánovaná 7 km na Vlčí jezero, odtamtud se napojíme na Krušnohorskou magistrálu a po hlavní silnici dojedeme na rozhlednu Sněžník. Tak šťastnou cestu, 3, 2, 1 start a já se jdu podívat na výstavu fotografií.
Tak zatímco venku startuje celodenní cykluputování, my jsme v Kapličce na výstavě. Co je tady k vidění? Zde jsou k vidění fotky z celého období vlastně života rozhledny, která dneska slaví, dalo by se říct, 150 let. Jsou to pozbírané materiály za různá období. Vlastně pořádali jsme i ze spolku Německa, který s námi spolupracuje, tak aby tam i pamětníci taky nám nedoložili nějaké materiály. A díky tomu jsme získali tady takovou zajímavost, a to je fotografie posledního hlídače, který byl placený na rozhledně. Mm-hmm. Poskytla nám to jeho vlastně pravnička. Je to fešá teda, musím říct. A tady ta výstava tady bude celoročně nebo bude k vidění někde jinde? Tato výstava je tady pouze dnešní den, jinak dnes a do konce jílovských slavností, tedy 13. září, bude na Jílovském zámku. Originální rozhledna, která připomíná šachovou figurku, se začala stavět v roce 1863 podle projektu drážďanského architekta Henela. Po dokončení díla za ní objednatel hrabě František Antonín Thun zaplatil 20 000 zlatých. Navštívil ji i saský král Albert nebo císař Josef II. No a ze Sněžníku jsem se na chvilku odskočil do Jílovského zámeckého parku, kde oslavy pokračují, tak si to tedy jdeme prolínout. Ahoj. Můžu si s tebou ozdobit jeden perníček? A tady můj. Ten je to, aha, tak já potřebuju svůj, že jo? Tak máme paní dá jeden. A co to mám nakreslit? To, co chceš? No co třeba, nevím, jak se jmenuješ? Míša. Míša, tak pro Míšu tam napíšu, jo? No to asi nenapíšu, ne. Teda. Pep, R, M, I, Š, U. Jo, tak to je speciálně pro tebe, ná. Ty nemáš za co. Ty to máš ale hezčí, jak já. Jo, ty si to ještě doděláš, no tak to jo, potom. Ahoj holky, máte napsáno tady čerstvé jahody sladké, můžu ochutnat? No jasně. Tak nějakou tady z toho, nebo tam z toho mi dáte? Tamhle. Můžu tady, jo? No to je sladký, jo. Na jílovských slavnostech vystupuje kapela The Drops. Čau chlapi, odkud jste přijeli? Takže my jsme přijeli z naprosto různých částí naší republiky. Tady bubeník je jedinej místní, klávesák je ze Sedlčan, kytarista v Kladno a my dva jsme Praha Východ. Jaký styl muziky hraje tak učí? Hrajeme hlavně rock a hard rock. Doufám, že v češtině, kluci. Doufám, že v češtině. No tak vlastní tvorbu děláme vlastně jenom v češtině, protože je to pro nás mnohem jednodušší. A přes za ty písničky, které hrajeme teďka vlastně většinou, tak děláme v angličtině. Jasná zpráva, na závěr jsme si připravili takový pozdrav, teď je to tak. Takže já vám to odpočítám, kluci, 3, 2, 1, teď. Ahoj, my jsme The Drops a bylo to super. Tolik tedy oslavy v zámeckém parku Jílovém a já pokračuju zpátky na Sněžník za panem starostou. A dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Tady mě čekáte, máte to moc pěkný tady. Děkuju, máte to moc pěkný tady v Jílovém. Já jsem se dočetl, že rozhledna na Sněžníku byla v roce 2011 vyhlášena jako nejoblíbenější rozhledna v Ústeckém kraji, ale vy neusínáte na Vavřínech a budete rekonstruovat. Ano, máte pravdu. V letošním roce jsme připravili rekonstrukci první etapy rozhledny, a to je ta spodní část rozhledny. A to z důvodu toho, že problém rozhledně je zlínavost vody a její špatné důsledky na stav věže, takže tak, aby nedoscházelo k pronikání vody dál, tak budeme rekonstruovat první část. A v druhé fázi výtah? V druhé části samotnou věž a samozřejmě výhled z věže. Jasně, máte to tady fakt parádní, takže vy sem přijďte do Jílového, do města i na rozhlednu a bližší informace tady na těch webových stránkách. Ahoj. Mm-hmm.